se těšíš. Těším se na to, až zatáhnu kočku za vousy. Čekání na moje kopce je dlouhé. Zatím nemám žádný toho pocity, ani se necítím špatně, ani se necítím blbě, zatím jako... To přijde. Těším se na ně nastavit. Co ty už nervyky? Ne, jsem úplně v pohodě. Ty se těšíš? Ten půjde to, že jo, ten půjde taky, za hodinu. Je to a dost. Tady za hodinu. Za odměnu za to. To asi nečekal. Já mám tušení, že tady to nečekal. To asi určitě ne. No. Ten nás za to zabije. Já si říkal, že mám vyvinit z toho černá. On tě čekal. Tam si myslím, že se dostaneme. Taká zásad. Věřím mu, že dál jsme dva. Já si myslím, že... A doufám, že aspoň tam kam jak je. Ne, že míň. Já si myslím, že ty klíči koledou... No ten boss, no ano. Původně nechtěl jíst. Jediný, co mu budou strkat do huby, tak aby se nepobil. Ve finále, když čekal na mě asi 15 minut, než to tam vůbec dorazilo, tak když se říkal do číše. A kde on na tebe čekal? Na Smíchově na molu, přímo naproti tomu. Aha. A tady neznám tady, jako tady moc předavu. Já taky nevím, to řekl asi tu navigaci, jo? No jasně, no. To nás končuje. No tak ty vole. Tady mám. Dobře jsem to odhad. Tam bych se nedostal. No dej to na mě, tak bych to jasně letešák, jo. Myslím si, že celý to neudělal, ale... Kolikrát?
Další 10. 10 stačilo? To bude volit tak nejka. A teďka mluvit. Tak co frajer? Pohoda. Nedal. Pak už ti vypadá prekousek. Půl minuty bylo. Jsem říkal toho na sere, půl minuty a dal bys to celý. Ne, ona když tam dáte waterboarding, tak já už prostě mi se tam vydechal pod tím obráceně o tom. Už to zde do nosu. A cože ti to dělalo? Waterboarding dělal. No. No. Co? Jako popiš to. No waterboarding, že mi dali prostě plenu na držku a lili mi prostě přes tu plenu do držky vodu, že jo? Jasně, Takže jsem prostě nemohl dejchat na to. Hitlerova šikana. Ale dobrý. Když jsem to dělal, to jsem Za 16 minut jako skoro celý docela frajer. To jo, no. to jenom jak byl z toho, jak jsem byl převrácený, tak jsem se šel zpátky. Dobrý zážitek, ne? No dobrý. Klidně bych to prošel znovu. Půjdem. Že půjdem, někdy jo. Věřil jsem si, že to dám ale prý. Jako, víš co, bych mi to dal 3krát. A už jako netvoj. Tak co říkám, jsem říkám, už moc ne. Tak půjdeme ještě jednou. No to bych chtěl, tak to. Až mi když tu pevnou, tak jsem prostě už to, protože mě chce takový. Jsem přišel a prej, nedalo to. Prej, kolik mu chybělo? Půl minutky? Tak tam ho bude hodně srát. Říkám, ale jako můžete si to očkrtnout, že se to zvládne. Protože na vás řekl ze začátku, že to zvládnete. Jako půl minuty, ty vole. Ne, trošku, jak ty vypiješ vodu. Vodu jsem tady autem, ne? Jaký objednaný?